Smíšený pěvecký sbor Lumír si připomene v příštím roce už 150 let od svého založení. V úterý 22. října se představil pacientům a návštěvníkům Masarykova onkologického ústavu. Více než 20 skladeb vzbudili velký ohlas. Dirigent Jiří Najvar nám popsal, jak podobný soubor funguje. Snažím se ten repertoár obměnit tak, abychom vlastně za nějaký ten rok až dva vlastně vytvořili nebo nastudovali úplně nový repertoár, aby se to obměnilo, aby ti lidé a hlavně naši posluchači měli z toho co nejpestřejší zážitek i do budoucna. Vlastně každý rok máme nějaký premiérový koncert, kde zazní úplně nové skladby našeho sboru. Vždycky se snažím, aby ten koncert, pokud ho koncipuju jako dneska, aby byl pestrý, aby byl posluchačsky věrný, aby tam zaznělo vlastně něco, co nás charakterizuje, vlastně takový průřez naším repertoárem, pokud to není teda výrozeně cílený vánoční koncert nebo nějaký novoroční nebo jarní. Scházíme se pravidelně každé úterý na základní škole Jana Baváka, plus v situacích, kdy je třeba zkoušet víc, tak se scházíme také ještě ve čtvrtek. Pravidelně 4x do roka jezdíme na víkendové soustředění. Během celé sezóny, vlastně během celého kalendářního roku, pořádáme koncerty přes, no vlastně je to tak, že první polovina toho roku je spíš taková studijní, až přichází jaro, tak se dělá jarní koncert, pak se dělá nějaký ten premiérový koncert a po prázdninách začíná studium na vánoční koncerty a novoroční koncerty. Já už si vlastně ty přání takhle postupně plním. Jednou ze skladeb bylo od Erika Whitakera Lux Aurumque, které zaznělo dneska. A další skladba bude třeba nějaká má kompozice, kterou právě teďka komponuji, tak budu velmi rád, když to spolu nastudujeme. Pěvecký sbor vystoupil v ústavu už podruhé.